Vážení spolumajitelé, investoři, vy všichni, kteří věnujete čas informacím ze světa Skyway. Já myslím, že jsme na stejné lodi všichni jsme stejně naladění, protože jsme v cílové rovince, no by se to takhle asi nemělo tak úplně říkat. To neznamená, že celá rovinka je desetimetrová, ale podle toho, jak dlouho čekáme každý z nás, nebo většina z nás, tak je to cílová rovinka, no řekněme několik měsíců bude trvat, než se začne projevovat kapitalizace. A o tom jsem dneska chtěl mluvit, hodně budu mluvit o kapitalizaci, aspoň na začátku. Budeme si říkat něco o adresných projektech, nebo ne samozřejmě o všech, protože já je prezentuju teď poslední dobou stále ve svých webinářích a prezentujeme nebo posíláme je taky do skupin ty novinky skoro denně. Něco posíláme nebo posílám, takže nechci tím úplně zdržovat dnešní webinář. Ono takhle, ještě než začneme, uděláme si takový zahřívací kolečko, já koukám mezi tím, kde se přihlašuje, jo, Jarda, Loki, výborně, Helenka, Mirek, Peťo, všechny zdravím ještě jednou. Takže jde o to, že teď je takový, řekněme, ticho před bouří. Jestliže má něco vypuknout nejpozději v půlce letošního roku, tak řekněme, že nabíráme dech, nebo je to takový jakoby posvátný ticho. Jo? Není to úplně teďka prostě série novinek, co týče adresných nebo komerčních projektů, ale je to úžasný napětí s očekáváním, kdy už to začne. Takže ještě jednou všechny vítám. Vítám všechny vás, kteří se díváte teď. Vítám i všechny vás, kteří se budete dívat ze záznamu. Těch vás je drtivá většina. Nicméně znova chci poděkovat za to, že vy jste tady už teďka, že jste tady online, že jste tady živě. Takže teď bych prosil trošičku jenom spolupráci, jestli všechno vidíte a jestli všechno slyšíte. Já si tam dám chat, takže stačí něco. Jo, Loki mi píše, výborně, vyřídili jsme to, poslal peníze na štěstí, to asi jde kartou, ano. U mě vše OK, takže když se dostaneme až do Berlína hlasem i obrazem, tak to je úžasný. Helenka taky, děkuji za zpětnou vazbu. Tak pojďme na to. Já jsem Milan Trčka, asi mě většinou znáte. Ve společnosti Skyworld Community jsem od roku 2016. Bude to za chvilku 5 let, jak vidíte. Od září 2018 regionální kurátor pro Českou republiku a od února 2019 top expert. Tam se mi to trošku zpozdilo, protože jsem převzal velké úkoly celou Českou republiku a jsem za to moc rád. A vy víte, kdo mě občas posloucháte, tak znáte můj příběh, že jsem v tom září 2016 prostě zavnímal, zainvestoval. Od té doby investuji. Já jsem naprosto přesvědčený, že investuju s manželkou každý měsíc. Každý měsíc investuju. Pokud je tam nějaký výpadek, tak jsou měsíce, kdy investuju víckrát. Takže asi takhle. Takže od té doby investujeme. No a já jsem, mě trvalo asi zhruba půl roku, než jsem se oprostil od všech mých předešlých aktivit a prostě od února 2017 se věnuju Skyworld Community
na 100%, nebo respektive Skyway projektu. A vy asi víte, proč mě to oslovilo. Pro mě to byla obrovská výzva. Já jsem si říkal, nikdy, nikdy v životě už se nedostanu k něčemu takovému. K něčemu, co prostě mění svět. K něčemu, kde já jsem prostě tu odpovědnost převzal. Víte, dneska už v té době to tak nebylo, ale dneska jsme jediná alternativa pro planetu. Nemáme analog, nemáme konkurenci, takže o to větší je to odpovědnost, aby jsme to prostě co možná nejdříve přivedli na svět z naší strany, aby to bylo vyfinancováno. Jednám já z politiky, prostě připravujeme půdu i v České republice, o tom jsem taky několikrát mluvil, nechci se stále opakovat. Takže možná jste si zatím obsali nebo ofotili kontakty na mě, komunikujte se mnou nebo s námi, mám na to ještě manželku, asistentku, takže to nějak stíháme společnými silami, když to nikdy není jednoduché, možná někdy na někdo SMS-ku prostě odpovím až třeba druhý den. Mám taky spoustu jednání, cestování, takže ale nestalo se, že bych na nějakou SMS-ku nebo cokoliv neodpověděl anebo nevyřídil. Takže tolik ke mně, snad ještě jsem tam něco chtěl dodat, co týče toho mýho vstupu do Skyway. No jo, tohle jsem chtěl říct. Takže nejenom že prostě pomáháme my všichni, nejenom já samozřejmě, ale chci pomáhat co nejvíc, takže proto jsem se toho chopil na 100%. Nejenom, že pomáháme celé planetě, 7 miliardám lidí, nejenom, že pomáháme ozdravit planetu, ale já jsem tam viděl, takže takový ty ekologický podněty jsem tam měl, ale já jsem tam viděl pana Anatolia Janovického, tenkrát jsem ho ještě neznal osobně a já jsem si říkal, prostě za tímhle chlapem, prostě já jdu. Já jsem nedávno, myslím, že to bylo někde na přelomu roku nebo před koncem roku, jsem prezentoval jeho životopis, co se týče financování. Vřele doporučuji, že to puste, protože to stojí za to a podle mě si většina z vás řekne to samé, co jsem si řekl na začátku. Pokud uvidíte jenom střípeček z jeho života, jenom prostě jeho životopis, co se týče financování. Ale to stačí, když zjistíte, že 7x znova začínal od nuly, že mu šlo o život a tak dále. A že prostě on, Anatolij Junický, ten projekt, já už jsem to věděl prostě tenkrát, ten projekt dotáhne do konce a dneska už v podstatě se připravujeme na sklízení ovoce, takže o tom budeme dneska mluvit. Takže co to je kapitalizace? Tady vidíte graf z white paperu, ten první obdélníček nahoře je výstavba ekotechnoparku, víte, že to začalo 2015, taky jsem to komentoval celou tu historii, tady už jenom graf dneska, pak se začal 2019 stavět inovační park v Šarže, to znamená ve Spojených arabských emirátech a následně v roce 2020 se začal připravovat v Abu Dhabi, ale i nejenom v Abu Dhabi, víte, že všechno, prostě, protože máme výrobní závody v Minsku, tak všechny ty zkušební tratě jsou Mare Nagorce, ale chtěl jsem říct, že všechny ty tratě dublujeme. To znamená, že z výroby to jde do Marina Gorky, což je nějakých 60 kilometrů, tam se to odzkouší a tam se prostě vychytají ty první mouchy. Víte, že nemáme třeba nový typ automobilu, že před tím novým typem automobilu jezdilo, já nevím, 50 různých typů automobilů a že tady prostě jenom dolaďujeme dalším novým typem. My máme úplně nový výrobek na trh, který není vyzkoušený, který prostě z myšlenek pana Anatolia Junického se dostal do počítače, dřív se řeklo na papír, na rýsovací prkno, já jsem, nebudu mluvit o sobě, chtěl jsem říct, že jsem strojař, takže já si pamatuju něco o těch rýsovacích prknech, původně jsem strojař,
Ale jak víte, nikdy jsem to nedělal a dělal jsem developerské aktivity. Takže z myšlenek se to dostalo prostě dneska ne na rysovací prkno, ale do počítače. Z počítače se to dostalo do výroby, z výroby se to dostalo na zkušební polygon Marina Gorce a potom po těch prvních zkouškách se to odesílá v současné době do šarže, ale v krátké budoucnosti se to bude odesílat do dalších a dalších destinací na planetě. Podle objednávek. K tomuhle dojde už příští rok. Takže jestliže letos zaznamenáváme v prvé řadě dva projekty, které už jsou podepsané, které už se prostě realizují. Letos celkem 6 až 8 projektů. Příští rok očekáváme desítky až stovky projektů. On ten rok je dlouhý, takže ty objednávky prostě budou chodit. Ale ten další rok už to bude číslo, které si netroufám odhadnout. Takže ta kapitalizace vlastně to je ten spodní modrý obdélník. A to je o tom, že jsou to business projekty. Vidíte, že začínali v roce 2020, jeden z nich dokonce byl podepsán už 2019, tam se připravovalo v Dubaji ta 15-kilometrová trasa, ale nicméně oficiálně začal vstup na dopravní trh začíná od roku 2020. Takže pojďme se přehodit přímo na Anatolia Juneckého a na jeho slova. To znamená, že tady jsem chtěl trošku zmínit ještě IPO. My, já když jsem do toho vstupoval, nebo my, co jsme tady trošku díl, nebo no od začátku ne, to se omlouvám, to jsem chtěl říct od začátku, ale neúplně od začátku, ale všichni jsme čekali v té době na IPO, to znamená na vstup na Fiat burzu, to znamená na dolarovou burzu, řekněme, nebo na burzu, která je tvořena prostě hotovostí nebo fiat měnami. Nyní, jak vidíte, tu první podtrženou, silně vytištěnou větu, ale můžeme to udělat jinak. Nyní, jak víte, já se ještě trošku vrátím, ne, pardon, hodím se dopředu, je to STO, to znamená, je to elektronická burza, ale k tomu se dostanu za chvilku, to jsem si tam jenom dal, abych mohl dokončit větu. Takže když se podíváte, že v minulosti existovala fáze projektování a vývoje, nebo respektive vývoje, potom projektování, to je v podstatě spojené, a nyní se nacházíme v fázi kapitalizace. A to je to, o čem jsem mluvil, to je prostě realizace business projektu. Já se ještě vrátím zpátky. Tady vidíte, že ta realizace jak osobních, tak nákladních projektů se bude prostě realizovat do nekonečna. Samozřejmě, a teď zase překlapnu na to, co chci říct, na tuhle křivku, samozřejmě, že to bude nějakým způsobem nabíhat, to znamená začát prostě to nabíhá, řekněme, pomaleji, ale ta křivka, jak vidíte, je exponenciální, to znamená, že prostě směřuje, já nevím teďka, jestli vidíte můj kurzor, se prostě stoupá téměř, prostě blíží se kolmici, tak jak bude stoupat. Takže, tak jak jsem říkal, jestli to jsou dneska jednotky, příští rok desítky až stovky, další rok tisíce, desetitisíce a tak dále. Protože ten potenciál na našem dopravním trhu, myslím ne, na našem, nemyslím jako na dopravním trhu České republiky, ale ten potenciál světu je prostě obrovský. A vy víte, že my máme ambice obsadit 50% trhu, a teď mě mrzí, že jsem si sem nedal ještě jeden graf, který jsem promítal minule.
Takže 50% trhu a na tom grafu, kde jste to viděl, tak vidíte, jak prostě ta stávající konvenční technologie, jak začne odpadávat. To znamená, že zpočátku prostě jdeme spolu, jdeme společně se silnicemi, společně s auty, na pneumatikách a se spalovací motory, potažmo i s elektromotory, s dalšími dopravními prostředky, jako jsou vlaky a tak dále. Ale postupně, jak začnou naše projekty prostě nabývat na síle nebo na počtu, tak začne ubývat ta stávající konvenční technologie. Já když jsem tohleto prezentaci si vzpomněl jednou takovou možná trošku veselější příhodu, když jsem to prezentoval jednou v Brně, tak jsem tam přirovnal si takový mladík, já nevím, 25 nebo 28 lety. On, jak jsem mluvil o tom, že prostě je to technologie na druhé úrovni a že to je autonomní, že tam prostě, teď to zkrátím, není volant, tak tomu hodně vadilo. Já jsem pak zjistil na konci prezentace, že on si koupil nový auto. Myslím, že to byl nějaký Volkswagen, větší Volkswagen. A on měl prostě radost řízení a prostě byl na to auto pyšnej a chtěl, aby mu zůstalo co nejdýl samozřejmě. Já jsem mu tak jako na něj šáhal, že dlouho v něm jezdit nebude. Ale není to samozřejmě pravda, pojďme si ty auta nechat, nikdo z nás ty auta nemáme ohrožené, nechme si je v garáži, pojďme s nimi jezdit prostě do té doby, než opravdu ta doprava bude všude, jak uvidíte, já se k tebe pak ještě vrátím, tak pojďme si jezdit aspoň na nákupy těmi auty, nebo prostě na ty kratší vzdálenosti. Ale to už jsem hodně v budoucnu. Teďka jsme u té kapitalizace. A ta kapitalizace začíná, což je, jak jsem říkal, já jsem na to čekal skoro 5 let. Pardon, to jsem nechtěl. Ta kapitalizace začíná a vidíme tady poprvé, co znám Anatolia Junického, tak se vyjádřil už o takovém, řekněme, termínu. Za 5 let by kapitalizace naší skupiny společností měla být nejméně 500 miliard dolarů. To je za 5 let. A řekněme, do těch 5 let to bude prostě stoupat, tak jak jste viděli tu křivku, tu exponenciálu. Prostě to bude stoupat, až to překročí. Vidíte, že už před 5 lety to překročí tu hranici, tu řekněme magickou hranici, kdy se vyrovná nominální hodnota s tržní hodnotou, to znamená jeden podíl, jeden dolar. Víte, že naše společnost má nominální hodnotu 400 miliard dolarů. No a tady vidíte, že ten jedna rovná se jedna, že ta situace přijde dřív než za 5 let. Co se bude dít předtím, kdy bude mít hodnotu třeba půl dolaru a tak dále, tak to nechme už na vývoji a nechme se pomalu a jistě překvapovat. No a dalších 5 let, už tady vidíte ten bilion dolarů, takže to už je asi všechno, co jsem chtěl k tomuhle slajdu říct, ke slovům pana Anatolia Junického. Musím říct, že si jeho slov velmi vážím, že jeho slova se vždycky naplní. Samozřejmě, že tam jsou vnější vlivy, jako je pandemie, jako je koronavirus, nebo události v Litvě a tak dále. To už jsem taky párkrát komentoval, nebo je to i v té historii financování, co týče Litvy. Takže a další události, to, co se stalo třeba v Austrálii a podobně. Takže to samozřejmě nás může zdržet, nicméně dneska jsme v takové situaci, ale už i to svědčí o tom, že když Anatolij Junický řekne takovýhle termín, tak už vidí, a my to vidíme všichni, nebo aspoň cítíme, že nás už nic nemůže ohrozit. Prostě nás nemůže ohrozit nic. Když nás neohrozila ani pandemie, něco, co tady na planetě prostě nemá obdoby v celé historii, v celých dějinách naší planety, něco tak obrovského, tak globálního,
nás neohrozilo, tak teď je otázka moje, co nás může ohrozit. Pojďme dál. Takže tady už jste to trošku zavnímali, taky už jsem to prezentoval, je to z white paperu, můžete se tak každě podívat na SVG stránkách, na SVG.io, prostudovat ten white paper. Nicméně tato svislá červená silná čára, to je právě ten vstup do otevřené nabídky. To je to, co řekněme s velkou úspěšností supluje IPO. Velkou úspěšností, nevím, jestli to je dobrý výraz, ale prostě nahradí, takhle asi to je lepší, nahradí IPO. Tohle to pan Unický plánoval, už já jsem ho slyšel osobně v Šarže, když tohle to řekl, myslím, už v té době podruhé, že na IPO, na tu tradiční prostě burzu vůbec nemusíme jít a že se to dá udělat prostě jinak, jinakým způsobem. A jak víte, a já si tady trošku zaspomínám, taky jsem o tom už párkrát mluvil, že pan Unický ví, co říká, že to je, že kromě těch všech vlastností, které má, že je businessman, samozřejmě vědec v první řadě, vynálezce, takže je taky, a ty bych mu mohl jmenovat dlouho, že je taky prognostik, protože on právě o kryptoměnách napsal v roce 1984 knihu. Víte to, opakuju to stále. Takže on ví, o čem mluví, možná už tenkrát plánoval, že možná už to měl nějakým způsobem v hlavě, že nepůjde formou klasické fiat burzy, ale že půjde formou elektronické burzy. Takže já si myslím, že jsem to okomentoval dost, co se týče kapitalizace. Tady bych možná, protože jsem to dal jako do pozvánky, tady bych se možná podíval bych se na chat, jestli nemáte k tomuhle nějaké otázky, nevidím. Když tak to nechte nakonec, ty otázky, protože já se vždycky takhle musím překlopit, ale pojďme dál. Takže předpokládám, že kapitalizace je dostatečně vysvětlená, pokud ne, ale já rád o tom budu mluvit dál, protože to jsou úžasné věci. Tak mě tam dejte do chatu a na konci se k tomu ještě můžeme nějakým způsobem vrátit. Pojďme se podívat, co se dělo, teda kromě toho, že, jak jsem říkal, nebudu tady dneska komentovat komerční projekty. Pojďme se podívat, co se děje ve světě. Vidíte, že naši investoři, konkrétně aktivní investoři nebo aktivní účastníci partnerského programu Skyward Community, tady v tomhle případě zastoupené Olgou Veronikou, která začala působit ve Španělsku velmi úspěšně. Já ji znám z těch různých našich setkání a tenkrát mě tak jako jevila, že tak jako nenápadně, ale tichá voda asi, že jo, se dá říct. Vidíte, že velmi úspěšně teda působila ve Španělsku, nebo působí a ve všech španělsky mluvících zemích. Takže dneska tady máte to i v kabinetech, tu informaci. Vidíte, že vystupovala v rozhlase a v televizi. Mluvím teďka o Dominikánské republice, kde velmi úspěšně propaguje naši technologii. Tady vidíte, já jsem si skválně vytáhl Dominikánskou republiku, kolik má obyvatel. Vidíte, že má víc než 10 milionů obyvatel, to znamená, je to něco jako Česká republika, se týče počtu obyvatel. Myslel jsem, že je menší, ale není. Takže si pojďme představit, co se tam může dít. Víte, že velmi úspěšně se rozvíjí Nigérie, velmi úspěšně se rozvíjí Vietnam a tak dále, že ty země, dneska už máme investory ve víc než 200 zemích a regionech.
ale ty investorské aktivity se velmi stupňují. Tady bych chtěl jenom, a to tady mám, protože že vidíte, že politici v Dominikánské republice prostě na to téměř okamžitě šli. Jo? Prostě vidíte, že ta situace se mění. Já si moc dobře pamatuju, jak v České republice jsem klepal na ty zavřené dveře politiků velmi dlouho, a když už se pak začaly otvírat, tak prostě jsem tam viděl úsměvy, jakože, myslím úsměvy, jako ne úsměvy na mě, ale úsměvy na technologii, kterou jsem představoval, prostě tomu tak úplně nevěřili. Nicméně dneska je situace jiná, přiznávám, ale paní Olga Veronika, ta prostě zabudovala v Dominikánské republice a ve Španělsku, ale i v několika zemích Jižní Ameriky velmi, velmi brzy. Já to tady uvádím proto, že každý z nás máme šanci pro tu naši technologii společnou něco udělat. Ať už v České republice nebo kdekoliv jinde. Každý z nás máme známý někde v zahraničí, takže celý svět je otevřený pro každého z nás. Já pak se k tomu vrátím, budu dneska prezentovat možnosti, jakým způsobem to lze šířit. A proto jsem si dal tenhle ten úvod. Takže každý z nás, kdo mluvíte anglicky, dneska už mladí lidé většinou mluví anglicky, a nebo i česky, protože v Čechů ve světě je velké množství. Ať se podíváme, kam se podíváme, do Austrálie, nebo naopak do Spojených států, nebo i do Jižní Ameriky. Takže oslovujte ty lidi, své známé, posílejte jim to, co vám za chvilku ukážu. Zkuste to, co dneska, na co dneska všichni čekáme, co dneska už začíná probíhat, zkusme to společně s váma trochu urychlit. Tady jsem se chtěl jenom zmínit o Františku Solárovi a Vladimíru Maslovovi ve Vietnamu, jak tam prostě velmi úspěšně už víc než rok pracují. Já tady nechci se u toho velmi zdržovat, protože koukám na čas, no už nám, já musím trošku šetřit čas, abych vám řekl to, co chci. Protože tady bych doporučil, abyste se podívali na Františkův čtvrteční webinář. Já vám ho pak třeba i pošlu, to jsem chtěl, ale za to jsem nestihl ho dát prostě do chatu, tak se omlouvám, anebo si ho prostě najděte na těch stránkách, kde jsou společně všechny webináře. Pokud je máte, ale já se budu snažit to buď to dát do chatu, pokud bych to nestihl, tak mě to třeba připomeňte, anebo to dám do skupin. No, takže ten Františkův webinář. Takže koukněte na to, vidíte, že tady už se prostě uzavřela smlouva se skupinou, já to neumím vyslovovat, se omlouvám, Tinchpat, kde se staví ta první demonstrační trať, 3,3 km dlouhá, no ale nicméně je to vstup do celé východní oblasti, kterou Vietnam představuje. Víte, že tam, že velký zájem je v Indonésii, samozřejmě v Indii a tak dále a tak dále. Takže jsou to otevřené dveře, prostě tam, jakmile se uskuteční první projekt, bude to samé jako všadě, nebo jako v Emirátech, prostě jakmile se tam něco rozjede, tak to poběží na plné obrátky, to všechno další. Tady vidíte, že celá planeta dneska skloňuje, řekněme, inteligentní města, nebo lineární města, nebo smart city, ale řekněme ekologické bydlení. To víte, to tady nebudu prezentovat, možná trošku za chvilku. Víte, co to znamená. To ekologické bydlení vždycky musí být spojené s dopravou, protože oni, nebo už jsem řekl, ale já předpokládám, že já tam budu taky bydlet,
Takže my všichni se musíme, pokud chceme bydlet v takovém zdravém, úžasném prostředí, tak se musíme nějakým způsobem dopravit. A víte, že to auta se spalovacím motorem nebudou, že tam nebude asfalt, že tam nebudou výfuky, takže se dopravíme společně Skyway, protože jak už jsem řekl na začátku, nemáme analog, nemáme konkurenci, takže to bude vždycky jenom Skyway. Takže lineární města ve Vietnamu, lineární města ve Spojených arabských emirátech, lineární města prostě všude, kde jsou lidi, kde se myslí trošku dopředu, ale myslím do velmi brzké budoucnosti, tak tam se plánují lineární města. No a zároveň samozřejmě se vymýšlí nebo hledá doprava. Mimochodem je v České republice taky, konkrétně v Ostravě, a o tom jsem už párkrát mluvil, takže teď tam budu mít do 14 dnů cestu další jednání, takže něco podobného i u nás. Tady jenom připomenu tyhle tři věci. Jak jsem říkal, pusťte si ten webinář, takže vidíte, že tady spolupracujeme i s vědeckou komunitou, partneři, kteří založili informační centrum ve Vietnamu, úzce spolupracují s vědeckou organizací VUSTA za podpory ministerstva vědy a technologií, a v posledním dubnovém časopise se objevila naše technologie na 20 stránkách, včetně Anatole Junického na titulní straně, takže to jsem chtěl jenom připomenout. Takže jak jsem říkal, každý z nás může prostě oslovit. Dneska už to není, jako, jak bych to řekl, není to takový dobrodružství, jako třeba před čtyřmi a půl lety, když jsem začínal já, prostě když tomu nikdo nevěřil. Dneska už je situace úplně jiná, pokud jsme se stali součástí programu OSN, tak o tom budu ještě dneska mluvit, a tak dále. Prostě pokud už je ta technologie reálná, pokud už kapitalizujeme, tak je to úplně něco jiného. Tady bych chtěl, taky už jsem to mohl posledně pochválit, právě české investory. Vidíte, že jsme třetí na planetě. Je pravda, že Vietnam nás válcuje drtivě, ale přesto jsme třetí, takže všechny, my Češi jsme úžasně šikovní. Takže já moc děkuju všem vám, moc děkuju za to, že jsme na třetím místě. Víte, že se za tu dobu, co já to sleduju, nebo řekněme i za dobu mého působení, se zvýšil počet investorů v České republice z 5 000 na 30 000. Takže za to, za všechno vám moc děkuju jménem celé společnosti nebo všech společností Skyway i Skyward Community. A proto jsem si připravil pro vás aktivní investory, ale víte co, aktivní investor je prostě podle mě každý z nás. Nemusíme mít kolem sebe 100 dalších, 50 dalších investorů, ale já jsem si všímal, tohle jsem se díval do těch týmů a všímal jsem si, že drtivá většina investorů má kolem sebe aspoň 3-4 lidi, aspoň z rodiny nebo aspoň prostě někde z okolí. Takže drtivá většina to prostě o tom mluví. Řekne to dál, no pak tam jsou samozřejmě velmi šikovní investoři, kteří kolem sebe mají třeba 400 lidí a víc. Takže moc chválím. A pojďme si říct dneska, jak na to. Já bych chtěl tady připomenout, že máme různé nástroje. Tohleto, co vám teď dneska ukážu, je letáček. Ten letáček vypadá takhle, může ho nosit každý v kapse, vidíte, že se vejde kamkoliv, do kabelky, do zadní kapsy, do náprstní kapsy, prostě kamkoliv se, já si ho s vámi vynechám, abych vám ho připomínal, je to vidět na kameru, nevím, teď tam nevidím, jo, už to vidím. Takže
Z tohohle letáčku se dá oprezentovat všecko. Je ten letáček je tak dokonale udělaný, ještě musím říct, letáček si objednávajte u mě, já ho rozvážím po celé republice. Teďka už dlouho žádná distribuce nebyla, protože vzhledem ke koronaviru, ale začíná zase jezdit Brno, Ostrava, Praha stále. To jsem skoro nepřerušil, no i když to bylo řidší, tak ale nepřerušil. Takže ve všech těch destinacích a pokud tam nezajedu, tak posíláme ty letáčky. Ten letáček stojí, pokud si jich objednáte větší množství, tak stojí 5 korun, no to jsou výrobní náklady a já vám teďka představím. Takže s tím letáčkem můžete prostě pracovat, můžete ho nosit celou, můžete ho rozdávat, můžete cokoliv. Když už mluvím o tom rozdávat, máte tady vlevo dole prostě 2 řádky na to, abyste si vyplnili svoje údaje. Takže pojďme se na to podívat. Je to struná technologie. Já to vezmu velmi rychle, protože nechci tady školit prezentaci z letáčku. Chci jenom připomenout, že tam mám ještě další věci, které chci připomenout. Chci jenom připomenout, že těch nástrojů je celá řada a může to mít prostě každý u sebe. Takže naše doprava je inovativní, nadzemní, vysokorychlostní, bezpečná, efektivní, snadno integrovatelná. Můžete o každém tom hesle mluvit prostě dlouze. Jo, to, že je inovativní, to je prostě samozřejmě na bílé dní, prostě já tak chci připomenout, že třeba železnice mají 200 let tradici, jo, skoro téměř 200 let je to stará technologie. Automobilová doprava 100 let stará technologie, víc než 100 let stará technologie. Letecká doprava podobně. No, necelých 100 let stará technologie, takže lodní doprava, o tom ani nebudu mluvit, to jsou tisíce let, takže to, že naše doprava je inovativní. Jo. Prostě o každém hesle se dá mluvit dlouho, anebo to prostě přejedu. To záleží na vás. Jestli se bavím s někým na ulici, nebo mu řeknu, ať si jde sednout do kavárny, a nebo mu řeknu, vem si to domů, a to vám za chvilku řeknu na konci toho letáčku, co udělat, když nemám vůbec čas mu to představit. Tady vidíte motorové kolo, víte, že nejsme na pneumatikách, že pracujeme s elektromotory, že pracujeme s elektrickou energií, kterou si umíme sami vyrobit. Vidíte tady kolejnice, hlavu kolejnice, struna, plnivo. Je to o tom, já možná teďka něco ukážu, nějaký papír. Ten rozdíl mezi trámovými nosníky, jako je třeba most, je takový, že ty trámové nosníky jsou namáhané na ohyb. Prostě se položí nosník na 2 podpěry, nebo ještě to jsou koleje, tak těch podpěr je samozřejmě víc, jo, ty pražce. Prostě se položí nosník. A takovýhle způsob je charakteristický tím, že 90% nosnosti spotřebuje vlastní hmotnost. Takže my ten nosník musíme značně předimenzovat, aby neudělal to, co teďka vidíte. Když ho takhle veprostřed zatížíme, mně chybí třetí ruka. Takže 2 nosníky uprostřed ho zatížíme a on se prostě prohne nebo zlomí. Takže ho musíme značně předimenzovat. Ale pokud budeme pracovat s předpětým nosníkem, tak jak s ním pracuje pan Unický, to je vlastně hlavní jeho myšlenka, tak ten nosník předepneme do takzvaných kotevních stanic. Takhle ho vypneme až na 180, ale i víc, až na 400 tun podle nosnosti. Takhle ho vypneme a potom, teď už nemám čím ho tady zatížit uprostřed, prostě ta nosnost se zvýší několikanásobně, přičemž ten poměr se obrátí z 90% z celkové nosnosti jenom 10% představuje vlastní váha.
A to těch 90% je pro to zatížení, který ho zatěžujeme. Tak tady jsem trošku se zdržel, se omlouvám. Pojďme dál. Takže můžeme tady mluvit o našich výrobních prostorách, o našich kancelářských prostorách. Víte, že máme nový dům, nové výrobní prostory, i staré samozřejmě, ale přistavovali jsme další nové. Pak je tady zkušební poligon, to, jak jsem říkal, 60 km od Minsku, od výrobních prostor, máme zkušební poligon, kde zkoušíme, to znáte, takže taky o tom můžeme mluvit, nemusíme. Pak jsme v Dubaji, nebo tady konkrétně v Šarže. V Šarže máme inovační centrum, stavíme. To už je prostě místní showroom. Takovéhle inovační centra budeme stavět všude. Budeme to stavět v Indii, budeme to stavět v Latinské Americe, budeme to stavět ve Vietnamu, tam v té oblasti. Prostě tak, aby se si tam mohl zájemce přijet, sednout si do ekodomu, nebo podívat se, nebo projet se tou strunou technologií, projet se nějakým dopravním modulem, pak si sednout do ekodomu a podepsat smlouvu. O to tady jde, aby to viděl na vlastní oči, aby si to dokázal představit, aby si to dokázal objednat a samozřejmě zároveň se tam budou všude stavět výrobní kapacity, tak, aby jsme nemuseli dovážet někde přes pozemní koule. Tady máte 11 dopravních modulů. Přeskočím, já to budu zkracovat, jak jsem říkal, omlouvám se, ano, čas nás tlačí. Takže investiční náklady, provozní náklady, znečištění životního prostředí, dopravní nehodovost, to jsou prostě úžasné, jak tam říct, prostě parametry. Vždycky vycházíme zdaleka nejlépe. Tady bych se mohl třeba rozhovořit o tom, jaký rozdíl je v investičních nákladech, ale jak říkám, nebudu zdržovat. Já bych opravdu ovšem mohl mluvit hodně, hodně dlouho. Spotřeba energie, přepravní kapacita. Přepravní kapacita je drtivě největší. Víte, že známe metro, zatím nejmasivější dopravní prostředek, ale naše dopravní technologie má přepravní kapacitu větší. Co se týče provozních nákladů, tak vidíte spotřebu u 14 místného unibusu, spotřebu u 6-místního Uniflash, vysokorychlostního modulu. Tady vidíte spotřebu, kdybychom to vynásobili 6 osobami, tam dole je spotřeba na osobu. Pokud bychom to přepočítali na klasické konvenční palivo, tu energii, kterou k tomu potřebujeme, tak je to 0,93 litru na osobu. A pokud bychom to vynásobili 6, tak to je asi 5,5 nebo 5,6 litru na osobu. Při 500 km rychlosti. Připomínám, že například Bugatti Veyron, který dokáže vyvinout rychlost něco pod 400 km v hodině, tak prostě spotřebuje nějakých 80 až 100 litrů na 100 km. Při téhle rychlosti, protože tam už ta spotřeba prostě letí strašně nahoru, nebo hodně nahoru. Unibus, kdybychom to vynásobili 14 místy, tak to je 1,68 litru na 100 kilometrů. Celý ten dopravní modul se 14 osobami. 1,7 litru na 100 kilometrů při 100 kilometrové rychlosti. Takže to jsou úžasné věci. Tady vidíte certifikace, to se událo 20. prosince 2018, první certifikace, takže pojďme dál. Adresné komerční projekty, tam, kde končí šipka, tak tam prostě se jedná o adresných projektech, a těch šipek už je víc. Já vidím, že tady chybí třeba Tanzánie, tam třeba i moje maličko se zúčastnila. Takže toho je víc. Tady vidíte lineární města. Tady si trošičku pozastavím, já jsem o tom trošku už mluvil, takže víte, že prostě můžeme žít ve zdravém prostředí, můžeme bydlet ve zdravém prostředí a díky naší dopravě máme akční rádius během 30 minut
můžeme dojíždět do vzdálenosti 250 km. Takže to prostě jsou úžasné věci, přičemž děti se hrajou na travičce, nemáme asfalt, máme tam jenom cestičky pro pěší chodce a tak dále. No a tady jsme u konce. Tady jsem slíbil, že na konci řeknu ještě tu informaci o tom, že samozřejmě si můžete vyplnit svoje jméno, svůj telefon a tak dále. Pokud to někomu dám, potkám známého, už strkám ruku do kapsy a už tahám letáček a už mu ho dávám do kabelky, měl říct asi známou, nebo do tašky, nebo do ruky. A pokud nemám čas takhle mu to představit, tak mu řeknu, vidíš ten QR kód dole, pust si to video, je tam video, který si můžeš pustit. Nebo mu ho přímo, když už si s ním sednu třeba v kavárničce na kávičku a prostě mluvím s ním o tom, co, jak se má, co dělá a nechci zdržovat, prostě, anebo si nejsem jistý nějakou prezentací, tak mu řeknu, pojď mi mobil, nebo vytáhnu svůj mobil a načtu QR kód a spustím video. To video je tady, to video vypadá takhle, je to anglicky namluvené, anglicky dubované video s českými titulky, je to velmi populární video, velmi oblíbené video, je tam všechno, všechny ty informace, které potřebujeme. Takže a tady už vidíte dopravní modul, vysokorychlostní uniflash. Takže opravdu zdařilé video, je myslím 3 minutové, necelé 3 minuty, 2,46 minut, takže to prostě každý dá. A minimálně to většinu lidí bude zajímat, co to vlastně je. No a pak už se dostaneme prostě na dalším jednání. A pokud nejsme si jistý vlastní prezentací, tak ho prostě, a to bych doporučil hlavně novým investorům, tak ho pozvěte na webinář, pozvěte ho na veřejnou prezentaci, pozvěte ho na konferenci a tak dále a tak dále. Tak a tady už, jak říkám, nechce se zdržovat, nenecháme ani ty 3 minuty projít, protože čas nám kvapí. Pojďme dál. No a samozřejmě, že můžete mít mobilu nebo natištěné další obrázky, hlavně investiční balíčky, pokud už jste aktivní investoři, investiční balíčky vidíte tady. Tady mám takovou tabulku, tu pošlu komukoliv, kdo si řekne, nebo pošlu všem. Já jsem to poslal několikrát, ty tabulky. Takže tady máte Start Senior, Stabilní Business, Inotrans dvakrát při investici $5,000. Tady se nepleťte, je to rozpočet, je to zprůměrovaný, protože každá ta tisícovka má jiný diskont. A když třeba na stránkách je jedna tisícovka nebo druhá tisícovka, tak tam můžete vidět jiný diskont, ale tenhle diskont je za celou 5000 investici zprůměrovaný. A vidíte tady nominální hodnotu majetku, to znamená, že jsme o tom dneska mluvili, zainvestujete 230 000 korun, myslím si, že to je průměr úspor každého Čecha, průměrná úspora každého Čecha, 230 000 korun, máte nominální hodnotu 10 milionů korun, když to necháme v korunách. To je do pěti let 10 milionů korun. No pojďme dál, co ještě by se dalo těm lidem říkat. Tady vidíte ze sbírky materiálu OSN, víte, že jsme se stali součástí programu OSN, programu udržitelného rozvoje, tady vidíte výhody. Tak mu to dejte přečíst. To je třeba to, co si můžete s sebou nosit natištěné. A nebo když si vygooglujete, když se dáte do Google SDG, to je tady myslím, SDG, to je anglicky program udržitelného rozvoje, tak vám vyjede na prvním řádku, vám vyjede sbírka materiálu a na straně 100 naleznete to, co vidíte tady. Takže buďte se nosíte tohle, anebo vygooglujete SDG. Tady jenom připomínám, že nejsme první firma, která zhodnocuje majetek svým investorům. Jak říkám, jdu velmi rychle. Tady vidíte třeba příklad Facebooku, pana Zuckerberga.
startupové etapu 7letou, takže my jsme zatím, máme tu etapu 5letou a že s velkou pravděpodobností se ani na těch 7 let nedostaneme. Přičemž pan Zuckerberg nic nevyráběl. My jsme to museli vyvinout, vyrobit a tak dále, a tak dále. Takže z mýho pohledu velmi, velmi, velmi úžasná rychlost vstupu na trh, na dopravní trh. No, teďka dál. Jak můžete dál oslovit potenciální investora, který nám všem pomůže s tím vstupem na trh, s tou rychlostí, nám všem přiblíží výplatu dividend a tak dále. Je to v zájmu nás všech, celé planety. Prostě posílejte ty landingy, posílejte to, co tady vidíte. Máte v každém kabinetu, máte, já jsem chtěl říct svůj landing, ale je to pravda, protože ten landing, když tady skopírujete odkaz a pošlete ho, tohle není landing, ale tohle je video, tady si můžete vybrat jakékoliv video potřebujete, jo, tady jsem dal několik příkladů, já nevím, reportáž z Ekotechnoparku, článek z časopisu nebo z tiskového materiálu Nacional nebo podobně, já to tady nebudu všechno číst, nebo počkejte, tady jsem chtěl ještě najít výrobní kapacity, ano, a nebo video o Sky v Šarže, to znamená ze Spojených arabských emirátů, takže vždycky skopírujete odkaz a pošlete to. Jakkoliv, pošlete to mailem, pošlete to, hele, Franto, něco ti pošlu, zajímalo by mě, co ty na to. A ať se na to koukne, podle toho, jak je zaměřený. Tady vidíte, to už jsem taky na jednom webináři o tom mluvil, ale mně se to moc líbí, tenhle ten landing, protože tam je všechno. Pojďme se na to podívat. Vidíte, že tady je to video, které už jsme viděli, tak ho nebudu přehrávat, ale když se takhle projedu, to, co mu pošlete, on si takhle otevře. Já jsem vlastně neřekl, proč to je váš landing, protože když ten dotyčný dá zúčastnit se, tak on se zaregistruje do vašeho kabinetu, do vašeho týmu. To znamená, že tam má vaše IDčko. Jo? Takže vy mu to pošlete a v tom lepším případě prostě akorát zaznamenáte, že vám přijde nějaký bonus, protože on si zainvestuje třeba sám, že tam prostě všechno má, ty návody a tak dále. Takže on si přečte současná dopravní planetu, mění se klima, zase to přejde velmi rychle, příroda zaniká, pod asfaltem je 20 tisíc kilometrů čtverečních a to samozřejmě stoupá. Stoupá, stoupá, zvířata umírají a tak dále, nechci tady být negativní. Je toho tady hodně. Celý svět hledá řešení. Celý svět hledá řešení. A jiné řešení není. Není prostě. V elektromobilitě není řešení. Tam prostě ten asfalt bude pořád dál stoupat a výroba elektrické energie, o tom jsme mluvili také několikrát, prostě zatím se vyrábí víc než 50% v tepelných elektrárnách a potom tam jsou atomové elektrárny a tak dále. Takže nejlepší řešení naše nadzemní elektromobilita, jo, všechno tady je popsané, jsou tady obrázky, až 15krát méně elektřiny spotřebuje než auto, ale mě to třeba v určitých případech, to záleží, který modul použijete k tomu porovnání, vychází až 24krát. Takže pojďme dál, chráníme přírodu, chráníme zvířecí svět. Jak to funguje, tady si můžete na každý ten bod kliknout. No, takže elektromotor, trup, jakou má aerodynamický odpor, součin toho odporu, estakáda a tak dále. Takže tady je video z Ekotechnoparku a tak dále a tak dále. Můžete se
můžete se podívat ve virtuální realitě, se může podívat na Ecotechnopark, testovací centrum v Šarže, všechno tady je v tomhle landingu. A těch landingů jsou tam ještě další landingy, takže můžete použít, jaký chcete, pokud se vám tohle nelíbí. Posílejte to, sdílejte to ve svých mediálních sítích. Tak, koukám na čas, ano. Už nám to pořád utíká víc a víc. Tady jsem si připravil takovou zajímavost. Ono, když většina lidí si nějakým způsobem spoří. Spoří si třeba, jak si spoříme? Spoříme si třeba penzijní fond, jo? Nebo si spoříme, já nevím, stavební spoří, já nevím, co všechno. Prostě všichni myslíme na to, co bude, nebo většina z nás. Všichni na to myslíme, ale většina z nás si prostě dělá nějakou rezervu. A když bych tady prostě našel něco, co nám ročně vynese 20%, jsou takové možná programy, i když zase tak úplně spolehlivé to není, nechtěl bych to v žádném případě doporučovat. Ale i kdyby jsme našli opravdu bezpečný program, kde nám to přinese 20% roční výnos, tak pojďme si to porovnat s naším strunným transportem. Když průměrný diskont je 30, řekněme z tohohle investičních balíčků, uděláme průměrný diskont 30, což je 3000%. A když 3000% vydělím 20, to znamená, pokud bych to porovnával s ročním výnosem 20%, tak to je 150 roků. Za 150 let se dostanete na výnos, který máte ve strunném transportu, řekněme, do 5 let. To znamená nominální hodnotu na to, co máte tady v tom posledním sloupečku. Za 150 let, pokud budete spořit, ale většinou ty spořící programy nemají buď to žádný výnos, jo, když to pouzovka, když mluvíme třeba o penzijních fondech a tak dále, když tam dáme prostě inflaci, tak tam není, tak tam ten výnos není. Jo. A takže a to už nechám na vaši úvaze, jak se to pojmete, nebo jak budete pokračovat v těch úvahách. No, takže my to krásně stihneme, já už jsem skoro na konci. Pojďme se ještě podívat na to, co bude, jak to bude, já teďka nechci říkat, že dividendy budou vypláceny až za 5 let, dividendy budou vypláceny daleko dřív, ale nebudou třeba takhle vysoké, ale do 5 let máme z těch jednotlivých balíčků, můžeme mít, to je renomovaný odhad, pokud se bude vyplácet dividenda 3%, dal jsem tam velmi nízkou hranici, tak tady vidíte třeba, že balíček Innotrans, ten 10 000, nebo znamená 5 000 za 115 000 korun, získáme nominální hodnotu skoro 5 milionů korun a roční dividendu získáme v hodnotě 146 000, to je nějakých 12 000 měsíčně. To je třeba do 5 let, jo, do 5 let třeba. Ale pokud bychom si vzpomněli na slova pana Anatolia Janického, že do 10 let to bude bilion, tak si to znásobte. A to už nebudu říkat tady, to číslo. Znásobte si svoje vlastní dividendy do 10 let. A zkuste to ještě zpátky se vrátím srovnat s penzijním fondem, kde naspoříte třeba, tam je ten průměr, myslím, někde kolem 120 tisíc v České republice, v těch penzijních fondech, kde naspoříte 120 tisíc, ale výnos žádný, jak jsem říkal, naopak inflace za těch 10 let vám to pěkně pošle dolů. No a potom utratit se, co jste tam naspořili co je odčesaný o tu inflaci. Prostě utratíte to. Ale tady to neutratíte. Ono vám to naopak roste. Prostě ten majetek vám tam zůstává. Naopak ten majetek vám tam roste na hodnotě a rostou vám i dividendy.
Takže s tímhle bych chtěl končit a s tímhle bych chtěl přát všem investorům, všem nám všechno dobré. Já se ještě omluvím. Ještě jsem slíbil, že se podívám, takže ještě se tak úplně neloučím. Podívám se na... Pardon, teď někde to mám tady. Podívám se, kam jsem to schoval. Kam se mi to ztratilo tady. Podívám se na chat. Jestli tady není nějaká otázka. Takže zatím otázka není. Jak jsem říkal, pokud byste chtěli, dejte vědět, pošlu, co budu moct, co budete chtít, co budete potřebovat, co se vám líbilo. Samozřejmě letáčky distribuujeme, posíláme je, rozvážíme je. Takže věnujte pozornost všemu, čím byste mohli napomoct nám všem a sami sobě, protože je to náš společný projekt, je to naše, tak jako je to moje, tak jako je to pana Janického, tak je to každého z vás firma. Vy jste tady představitelé nebo spolumajitelé skupiny společností Skyway. Mějte moc krásný večer, moc jsem pyšnej na to, že jste tady byli a že pro Skyway něco děláte. Dělejme to společně dál. Těším se mimochodem, jsem ještě nezmínil, na konferenci, zatím nemáme termín, ale někde v půlce roku. Právě bych to chtěl načasovat na to STO, na to velevýznamnou událost, kdy budeme vstupovat do otevřené nabídky na finanční trh. Takže někde kolem toho půlky roku, půlky prázdnin, plánujeme konferenci do Brna. To všechno ostatní oznámíme včas. Mějte se hezky. Na shledanou.